Šprt. Mezi to píšem tu písenku z přírody, nebo to se musím učit. Učit se, jako vždy, jo. To se vytrhla stránka. No. Sakra. No to je jedno. Jdeme se učit. Takže. Jsme se to už učili. Čemu jsou nám dobré? Užitek rostlin a živočichů pro člověka. Rostliny. Základní část rostlin. Kořen, stonek, list, květ a plod. Já. Co, nebudu řešit, že vím, to je blouška. A ještě ten úkol nemám. Mamka mi tady si musí napsat ty příklady. Co to má být? Co? Strana 40. 40? Strana 53. Tady. Jo, tam asi chybělo. Je, to bylo. Kde je to výžrout? Já se nevím, venku je bouška, je to tady všechno na nic. Dám si kopůlka. No, já držím vlastně dietu, no. To ne, tak to musím hodit za hlavu. Když říkám za hlavu, já myslím někde pryč. Dopadlo to krásně. Jdeme si dát mango. A co? Co vy na to? Já jsem pro. No to teda kyselé. Teda, slezké? No, jako... To je docela dobré. Ale relax mango je lepší. Je to slizký, musíme si vyčít. Tak to bude. A jako vychytávka ládí ručky. Taky tak nehrozné. A to by měl zhubnout. Tak mu to nesu, no. Mum, do práce. Čuk. Tati? On to snědl tak a řešuje. Taťka to sežral hned. Je, elektrika. Tak jdem. Hutná jakou chuť, co jsem už měla. Strašpytel. Konec. Bum. Machra. Co venku je? Venku je dobře. Bum! To má být jako napodobení blesku, jo? Teď není bouřka. Hlona, ono už neprší. Smíchomat, který se raduje, když už neprší. Jen už neprší, můžu se vzdát mamčiného ochranného trička. Můžu se vzdát, bože. Můžu se vzdát mamčiného trička. Můžu se vzdát, už jde i elektřina. Můžu se vzdát, už jde i elektřina.
is dead. Oh, čau! Tamhle konec, už dopadlo to dobře a už není bouřka. Což je dobře. Tak jo. Mango se s vámi taky loučí. A nevím. Zdar. Tohle ne. Tohle není dobré. Tohle je dobré. Tak to bude. No, moc dobré to ale není. Abych se přiznala. To v koši. Mějte se krásně. Kdo ochutnal mango, napište mi dolů do komentářů. Dejte like. Pokud nemáte ještě odběr, tak dejte odběr. Komentář čejte, ráda odepíšu a čau. Myslím, že to za chvilku přidají na vás.